Favorit dojel oba živníky, laděnky, lady, jak už chcete, nebo také vás ještě se říkalo těmto vozům. Batožka ze zvláštnosti té doby, té zvláštní doby. A teďka na přeskrtné místě, promiňte, jede velice dobře, tedy polepšil si a vypadá to, že stahuje tu vedoucí trojici, ano. Na počest tří nejrychlejších z Jelka Masarykova okruhu.